Radio Peloton, nová epizoda, Ten, tentokrát jsem v bike parku v Kálnici, což je takový můj oblíbený bike park, kvůli tomu, jaký tady jsou traily, skoky a vlastně celkově podmínky na trénování, takže mě to tady nikdy neomrzí hnedka po jednom dni, jak třeba v jiných bike parcích a je tady pořád co zkoušet, Každopádně teďka naproti mě sedí jeden z místních shaperů a trailbuilderů a jedna tako, tak jeden takový z výraznějších tváří slovenský bajkové scény Adventure Freerider Viktor Novák. Viktore, díky moc, že jsi se mě udělal čas. To jo, díky moc, že jsi dorazil k nám. No, konečně zpátky. A rovnou jsem se chtěl zeptat na začátek, jaký je teďka podzim v Kálnici, jaký, v jakém šejpu jsou tratě, jaký to tady je? Tak Právě teď, tato jeseň nebo podzim v Kálnici, já si myslím, že je nejlepší období, kdy sem ktokoliv může přijít jazdiť. protože poslední měsíc jsme šejpovali asi každou jednu trať, takže všechno je úplně perfektně našejpované, všechny odrazy, klopenky a hlavně je skvělé počasí, ani teplo, ani zima, takže parádních prostě 25 stupňů, můžete přijít skempovat a, a je to fakt dobré. To můžu potvrdit, že opravdu podmínka je celý den když se ptám na takový technika, ale dokdy třeba plánujete tenhle rok bike park provozovat, dokdy je Dylanu? Tak já si myslím, že do nějakého prvého sněhu. Okay. Takže to bude někdy v decembru. No. Uvidíme, jak bude úplně hnusně a bude to hrozně mokré, tak, tak to zavřeme, ale když mě napadne nějaký sněh a nebudu extrémné mrazit, tak to ano, pohodě. Takže myslím si, že určitě jsme nejdlouhší otvorený bike park v celém okolí, jak ne, v celé hmm. Evropě, jak nebereme nějaké Španělsko do úvahy, alebo prostě podobné krajiny. Jasný, jasný. Seš tady i přes zimu, jako sleduji, pracuješ tady i v zimě, sleduješ i třeba tu zimní sezonu tady? V zimě tu právě ne. ostatní chalani tu ostávají, ale já mám taký životný štýl, že posledních už prostě si myslím 6 nebo 7 rokov, prostě v zimě v moc nepracujem, takže, takže vždy odídem někam do Alp a, a v zimě jsem vlastně freeridový lyžiar, takže mám 3 mesiace si správím volno a. A já jezdím prašan každý den, <coughs> alebo teda keď napadne. Přesně jsem tady měl otázku ještě, jakoby, jestli sleduješ, sleduješ uh, lidi, co se jezdí lyžovat, jestli třeba se to nějak překrývá, jestli to jsou ty samé lidi, co se jezdí bajkovat, tak jestli pak jenom vymění vybavení a jedou sem lyžovat, nebo to jsou úplně jiný lidi. Toto právě, právě nevím, ale myslím si, že určitě jsem lidi z Česka a z jiných krajín lyžovat nechodí, ale je tu velká hmm. klientela právě z západného Slovenska, keďže je tu strašně málo lyžařských středisk a bude jich čím dále méně, keďže máme to globální oteplování, ale my jsme to stále rádi drželi to lyžování. Jo, jo. <coughs> Předen kopec není vlastně moc velký tady, což třeba tomu bike parku tolik nevadí, ale lyžování hádám, že to může trochu vadit, takže tady se bavíme asi o umělém zasněžování primárně, Právě, nebo? nějaké to umělé zasněžování, no. Jo, a asi sem nebudou chodit nějaký lyžáři, co chcou trénovat na na, na, závody, ale pro rodiny s dětmi je to úplně dostačující kopec, si myslím. Jasný, jasný. Já tady vlastně ani tolik lyžař nejsem, takže neumím vlastně to nějak zhodnotit, ale... ale... To je ale chybatel. Jo, tak, tak můžeme někdy vyzkoušet, můžeme někdy vyzkoušet. Každopádně, abychom se přesunuli víc k tobě a aby nám to tak nějak chronologicky pasovalo, tak bych úplně na začátek začal tím, jak jsi vlastně k tomu jižní dostal, kdy jsi poprvé viděl kolo na skákání, co byl tvůj první uh, skákací bike a tak dále a tak dále. Hej, tak je to také vtipné, ale já jsem se narodil vlastně v Lučenci, čo je také minimesto na jihu Slovenska. Študoval jsem to včera, študoval no. jsem to. 25 <laughs> tisíc obyvatel. Přesně tak. A Tam prostě nejsou skoro žádné kopce dookola, fakt skoro žádné kopce. A nikdy tam asi nebyla žádná bajková scéna. Možná tam někdo někdy jazdil bike trial, ale to je všecko. A já jsem náhodou v roku asi 2008 prostě narazil na, na bajkový film Rome a bol jsem z toho totálně odvárený, úplně jsem z toho byl v prdeli. <coughs> Takže jsem prosil prostě rodičov, aby mi aby mi koupili BMXku. jsem som chcel BMXku. To se asi rodičům moc nepáčilo, a dívali jsem na nějaké mountain bajky a na věnoci jsem si pod stromčekem v roku 2009 našel Kenzel Vagabond. Kenzel Vagabond. To je masaker, prostě durolux svidla. Úplně som bol z toho odvarený, bola to úplná sračka, ale ja jsem To si vůbec jsem nebola, to byl jako ocelový rám, nebo? To byl právě hliníkový rám. Hliník, durolux, hliník, prostě něco jako Leader Fox, úplná klasika. Hm. Mm, 26 mm, mm. No a... vlastně kola, a jakože dirťák, jo, nebo Nějak s jo, jo no, Dal jsem tam miniony hněď práve. <laughs> <laughs> Aby to nejelo nikam. Práve. <laughs> no a začal jsem nějak objavovat nějaké lesy okolo, okolo toho môjho domácího města, no a hmm. tak jsem se najednou po nějakých lesních cestách, no a potom si v rájem tyhle potřeboval nějaké skoky, nie? no tak jsem si kupil v Army Shoppe nějakou skladaciu lopatku a, <laughs> a začal jsem tam kopat nějaké jamy v lese a skúšať robit nějaké skoky, no a samozřejmě, že prvé roky to absolutně bylo úplně divné, prostě, že jsem tam stával, ale nějak jsme se potom zišli, už začalo jazdit nějakých pár viac lidí a taká nějako trošku komunitka, no a, a sa, stalo se z toho prostě moje extrémné hobby prostě a vášeň a každý den po škole jsem, v škole jsem mal pracovné, <laughs> pracovné hadry prostě, takže jsem mm. se prezlíkol po škole a makal jsem bojku do lesa prostě a, a kopali jsme na tu dobu si myslím fakt je jako dost velké stavby a skoky a dropy a, a bylo, to, hmm. to, fakt husté. Jako. Máš nějaké fotky toho ještě <coughs> z té doby? Myslím si, že určitě najdeme nějaké fotky. No. no. takže to byly jako spíš dirty, nebo jste stavili prostě jakoby lesní Byl to nějaký... prostě taký lesní slob stalo, by som to nazval. Jako hmm. Nikdy to nebylo žádné DH -čko ani nic, ale nebylo to ani úplně dirty, ale bylo to něco mezi. Prostě. Když se kedy si pozrel prostě na Kringlexový slopstal, tak to byly těž prostě skoky na na celé odpružené kola, no, si myslím. Jasný, jasný. No. A na tom se zkoušel nějaký triky, nebo... Zkoušel jsem triky, no. A co jste dělali? No nebo se jak jste se to třeba učili? jakože. Začalo to exact mic, to robím to teraz. <laughs> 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 a to, se, a to, se, to se postavili jste si třeba nějaký jako step up, že jste to zkoušeli na nějakém no step nie, upu? Nebo, na, nebo na, z dropu prostě. to z dropu. a z dropu. na dlháči prostě jo. na, na skoku. No a samozřejmě, že na hlínu neexistoval mm. žádné, na Slovensku vtedy nebyl žádný molitan nebo resi nebo mm. něco prostě. Mm. Ja Já každý trik, který jsem se naučil, až tak moc jich nevím, ale mm. každý jsem se naučil na hlínu. Prostě mm. nikdy jsem se nic nenaučil do molitanu nebo do begu. Žádný skatepark jste neměli ve městě? Skatepark postavili trošku až neskôr, takže hmm. když ho postavili, možná asi 3-4 roky potom, jak jsem začal jazdit, tak právě jsem som si zohnal drťáka prvého, P2, ocelovou, klasiku Spešla. Pamatuju si možná. A taky černého, Černého. Jakože i tebe si možná pamatuju na ty P2, já myslím, že možná je. Nevím, tak nevím, nevím, to. Je a, a začal jsem drtit právě skatepark. no. Hmm. Hmm. Co byl takový druhý nejbližší spot k tomu, kde se bydlel? Tak určitě nejbližší spot a i spot, který mě začal formovat na další roky, byl bike Bikepark Košutka, uh -huh. který je asi podle mě 40 km od, od Lučenca. A začali ho budovat právě vtedy lidé okolo Devil War Racing, oni vyráběli ocelové rámy kdysi. Uh -huh. Takže tam jsem sa nějak tak dostal za nějaké 2-3 roky a, a dost často jsem tam chodil a vlastně neskôr jsem sa dostal aj do kruhu, která ho začala budovat a ještě neskôr jsem se začal... Jsem se dostal k tomu, že jsem ho asi rok a dva prostě ten bike park dajme tomu vědoval nebo jsem mm -hmm. o staral prostě. Mm. Takže tam si vyrazil prostě poprvé na Dirťáku <coughs> pojezdit bike park. To musí být strašný teda, to tě jako začalo a prvé bavit, roky jo? jsem ještě občas má tatko odvězl na pak Malino Brdo a to byl úplný masaker. Odtiaľ <laughs> jsem se vracel normálně, že bez ruky, jako tak prostě. <laughs> tak to, to je napojil nějakou úplný nesmysl. To na tom úpln... tě nemělo co bavit, jako. se dělám, už tady pořád seš, to Tak přijde. díval jsem se na sama Hila, no a myslel jsem si, že to prostě jako funguje, no ale... Jasný, jasný. Moc to nešlo. Měl jsi třeba ambicí být profík jako tady v tom, jako v tom ježdí na kole, nebo napadlo ti to, když jsi byl malý, jako Hej. si zatím nějakou chvíli? Jako, tak mal jsem samozřejmě všade prostě plagáty těch pro riderů a, a byl to můj sen, ale nějak jsem si tak uvědomoval, že vlastně na Slovensku profíkou vtedy okrem nějakého Filipa Polca asi prostě nemáme. Hmm. A, a uvažoval jsem, že proč, no Nevedel jsem na to přijít, ale určitě to byl můj sen, ale absolutně jsem to neviděl prostě reálně. Že bych jsem, že se v 18 někde zamestnám a prostě jako hotovo budu se vozit na kole, no ale to je všechno okay, tak. Okay. Ale určitě jsem to prostě hrozně chtěl a byl to můj sen. A jako spíš freerider nebo sjezdař, závodil si třeba ve sjezdu? Nikdy Nej. v životě, mal jsem asi jedny zjazdové preteky za sebou a hmm. vždy jsem hlavně sledoval aj freeriderů, nikdy jsem nesledoval nějaké DH. prostě furt jsem sledoval NVDčko, hmm. ten Rome prostě, Life Cycle za všechny ty friadové filmy a celou friadovou hmm. scénu. Na no když zmiňuješ toho Filipa Polce, tak to byl v nějakou chvíli jako takový hrdina pro ty jako slovenský jezdce? Tak určitě byl hrdina, lebo byl to vlastně jediný slovenský cyklista, který jazdil za Red Bull a hmm. který byl prostě pro rider. A v té době si myslím, že ještě stále jako dost aktivně jazdil, nevím přesně kdy nějak tak skončil tu svou kariéru, ale, ale určitě byl taky, taky hrdina no, pro slovenských hmm. riderů, to si myslím, že jo jasný. Kdy přišlo do hry i stavění, jako, nebo kdy jsi, začal, jsi třeba dostal se k prvnímu trailbuilderskému jobíku, kdy jsi začal stavět? Tak to stavání jde ruka v ruce s tím jazděním, protože hmm. jsem si já ty skoky nestaval, tak prostě na tom kole nejazdím, protože v tom, v městě, kde jsem se narodil, nic nebylo, jako jsem hovoril, takže jsem musel stavat právě nonstop. A od toho nějakého stavání a v tom učenci k tomu hobby stavání na tom Bike parko Šutka. Tam jsme to nevstávali prachy, ale robili jsme to, pretože nás to prostě bavilo. Jsem hmm. se uh, som sa dostal až tam, že v 18 rokoch som sa odstěhoval z domu do domanské Bystrice a mal som nějaké možno rok dva nejaké prostě iné jobíky, no ale potom tam práve som viděl ponuku na internete do bike parku Malindovo Brdo, mm -hmm. že hľadajú trailbuildera a shapera, no tak som sa tam prostě prevezol na aute a byl som tam na pohovore v Zálima, no a skončil jsem na ale nebrde. Mm -hmm. <laughs> no Takže v té košůce jste stavili jenom nějaké jako menší věci nebo <laughs> Jako prostě bagrovali jsme tam, na full traily, prostě aj zjazdové trati, aj velké jumpy, aj všecko, ale nebyl za tím nějaký investor prostě jako mm. to středisko, bylo to nějak tak dohodnuté, prostě ty prachy, že troška z toho išlo na tu výstavbu, něco išlo na prevádzku toho vleku, ale mm. ale nebylo to prostě jak to funguje teraz v těch bikeparkoch. Mm. Takže to bylo třeba první místo, kde se naučil bagrovat, nebo to by mě taky zajímalo, mm. kdo ti dal tu první příležitost Ta... Učit se v bagru, nebo jsi si sám pro Seděl jsem tam v bagri, ale ne až tak moc, ale právě najvíc v tom bagri jsem, alebo začal jsem prostě na tom malině brdě právě, uhum. si myslím. A ještě teda, co jsi měl za jobíky ty dva roky, když jsi se odstěhoval a ještě uhum. si nešel tak doma na Já jsem předtím ještě robil rovno v tom a v tom Devil Worku, uhum. s kterým jsme ten bike park a robil jsem tam nějakého takého poslíčka pro všecko a zároveň jsem zprávoval prostě sociální sítě, nějakých ambasádorů, takže. PR manager, so sekretárkou a za so všetkým prostě dokopy. Jasný. A potom jsem pracoval asi pár měsíců v Decathloně jako vedoucího rozeckého oddělení. Fakt jo? Liezol, jasně, to bylo taký. Kde v Banské Bystrici? V Banské Bystrici, to bylo ale hrozné, <laughs> to je prostě úplně masaker. Ale vyznal si v lezečkách potom? No jasně, ale já ja jsem ho som i před tým, takže hmm. jak som... hmm. poznal jsem to no. A co tam bylo nejhorší jako, nebo co no je prostě, nejhorší prostě, na že práci že pod tím umalým světlem, tam mm -hmm. po a, a všetci ty lidi, kteří ma vlastně absolutně nezahodili malý, tam za tebou chodí a něco se tě pýtají jako. Mm -hmm. <laughs> to bylo fakt celé jako. Věřím, věřím. Jaký bylo, jaký bylo Malino Brdo, nebo tu, tady tu kapitolu jsem úplně vypustil, tu jsem, tu jsem nějak nedohledal, co jste tam stavěli. Hej, tak Malino Brdo, jako na jedné straně to bylo úžasné, ale prostě nikdy v životě jsem si nedokázal před tím představit, že by mi někdo dal prostě peníze za to, že stavím traily. Vždy to bylo pro mě prostě hobby a a úplně meta, meta, že by som to mal měl robiť za peníze, lebo myslím si, že dneska už je doba prostě 7-8 rokov potom, keď už prostě ten job se berie normálně ako trailbuilder a prostě ľudia im platia, ale ešte tých pár rokov dozadu to nebolo prostě až také bežné, že by, mm. že by za to někdo dostával peniaze, a fakt se to robilo tak hobby, by som povedal. Takže jsem z toho byl fakt nadšený a ale bylo to sranda, lebo prvý mesiac jsem býval, neměl jsem tam prostě bývání, býval jsem v mém Ford Mondeo v kombíku mm -hmm. s troma bajkami a potom jsem tam dostal nějaký služobný byt, který byl na hornej stanici lanovky, mm -hmm. takže to bylo to bolo jako super. No. Samota. Samota úplná, medvede a ja, já ja medveď další. <laughs> Takže to bylo super. No a, a k tomu, k tomu stavání, tak jsou tam prostě všade šutré korene, jako je, je to tam fakt náročné tam něco postavit a skoro jsme se starali a snažili se trošku prerobit ty trate před ale ta iniciativa toho vedenia tam byla vtedy fakt, fakt zlá, takže to byl taký boj trochu. Ale mm. Zároveň jsem se tam stretol s takým asi mentorom a člověkem, který mě vtedy ovplyvnil nejvíc, a to je Rado Brichta, mm -hmm. který byl kedysi vedúci vlastně DH Pro, co bylo taky nějaký tým jasců a vlastně aj stavitelů, který postavili jasnou aj to Malino Brdo. Hmm. A, a dost má pomohlo mi nasmerovat se v těch nějakých trailbuilderských prostě viziách a v tom, jak to má celé nějak vyzerať prostě. Hmm. Hmm. Když si představím Malino Brdo, tak mi to přijde podstatně jiná čistil ježdění, než to, co jezdíš ty. Malino Brdo mi přijde prostě jako jezdový, že jo. Tak ten byl, neměl jsi třeba s tím problém, nebo snažil jsi jako dát tomu malinu brdu nějakou vizi toho třeba stavět tam víc skoků a takové věci, jako byl to nějaký no, push. Strany. Určitě jsem pushoval právě ty skoky, lebo vím, že to tam chýba, jako že tam samé enduro je tam DH a nemají tam žádné skoky, takže jsme se o to snažili, ale něco jsme tam prostě implementovali, ale hlavně ten rozsah těch tratí je taký obrovský, že že za jeden rok je prostě to je náročné něco spravit. Hmm, hmm. A když tam byl jen rok, jo? Já jsem tam byl jen rok, protože potom se tam to nějak to vedení prostě chápu, chápu. a Chcel jsem, tam pracoval aj v zimě prostě někde na vleku, na lanovce, a to jsem mi úplně nechcelo, když jsem mali zase do Alp prostě. Hmm. Takže jsem skončil a zároveň jsem na podzim dostal ještě jinou ponuku vlastně do no. Takže jaká sp... byla tvoje další štace? Další štace byly Jeseníky v Čechách, mm -hmm, kolovna. Co mm -hmm. byl těž bylo i projekt na jedné straně, na druhé straně to bylo také trošku divné, ale byl to prostě projekt v Jeseníkách, kde jsem měl mít na starosti stavbu nějakého trail centra dajme tomu trailov, kde ľudia budú prostě šlapať na králičáku hmm. a, a mala to po takto okolo vlastně kolovna, čo je český e-shop hmm. a byla tam úplně skvělá vizia toho, skvělé kopce, nádherný terén, ale, ale nemali už od začátku vyřešené nějaké papírování, které hmm. ale nebolo na mne, bylo to asi na jiných ľuďoch. ale prostě nám bylo povedané, že tam ty traily máme stavat, že je to OK, tak se tam prostě nějak začaly stavat ale potom do toho nějak vstoupili prostě lesi České republiky, nějaký prostě myslivci, kteří tam měli nějaké záujmy a dost se to tak nějak zaplětlo. Mm -hmm. Takže po nějakých dva a půl sezonách som jsem prostě odišel, lebo už jsem byl z toho prostě Jasně. unavený, že to prostě jako nefunguje nějak papírovo mm -hmm. a nemůžeme stavat to, co bychom měli stavat a chtěli stavat. No. Mm -hmm. A to měly být traily, které jako měly být součástí toho bike parku Králičáku, nebo to mělo být úplně no ten mimo. bike park je právě věc, která úplně navezovala na toto celé, lebo z začátku tam byly prostě nějaké rozhovory o tom, aby se naspravil ten bike park, ale ten majitel toho střediska k tomu nebyl nějak nakloněný. Mm -hmm. Takže my jsme chceli, na, naša vizia tam byla postavit enduro traily prostě, takže kde by se mělo šlapať, jako prostě trail centrum ale na kopcoch, které jsou vyšší jako ten bike park, takže nie na tom bike, bike parku stová ale v těch horách tam na vrchu prostě. Mm. To byl celý koncept. No a Naštěstí z toho vyšlo aspoň to, že ten majitel viděl, že to má asi potenciál, tak tam vznikl ten backpack Králíčák, který hmm. teraz vyzerá asi celkom dobře, si myslím, ty jsi tam byl, si myslím. Já jsem byl právě teďka nedávno, proto se na to ptám. Um, mě to vlastně docela bavilo, protože jako, to jsou primárně tam zůstaly traily po enduro sérii, a je to takový hodně endurový, takový jako celkem syrový, takže jako mě, to, mě to bavilo. A zbylo tam po tobě něco, nebo zbylo tam nějaká tvoje stopa? Já vím, že tam ještě u kolovny, ne. U obě u kolovny. Tak já si Pro myslím, mě. že celý ten full trail jeden je, je, určitě po mně, byl tam nějaký výstupový trail. Na, na, v bike parku myslíš? Ano, v bike parku. tam je ještě, tam je ještě, <coughs> není to přímo u kolovny, ale ta, ta vesnička, kde je kolovna, nevím. Ta hinčice pod No, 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 tak když jdeš úplně <coughs> nahoru na ní, tak tam je takový, jakože úplně mimo bike park, jenom takový jako dojezdový. Když bydlíš prostě v hinčici, tak a chceš šet po ježdění v bike parku domů, tak to že vzít přes takový jako flow, jenom esíčko, takových zatáček. Aha, OK, tak to asi nevím, co myslíš, ale po mně tam zbylo. To možná určitě... nový, tam Žanovi. My jsme tam právě uh, vyčistili trail u Prudkého Potoka, což byla stará stezka, úplně mm. zarostlá jako uh, pro turisty, mm. po které už nikdo nechodil a úplně se to vyčistilo, spravilo se to pro a je to úplně nádherný trail, ale zase z toho vyšlo to, že je to někde v národnom alebo při Národním parku, nemali to vybavené, takže mm. z toho nic nebylo a to je fakt škoda, lebo to je mm. fakt asi jeden z nejkrásnějších trailů v Československu, si myslím, určitě jako. Mm -hmm. A to vlastně začíná na na kopci, kde je vlastně DM, na opačné straně kopce. Takže kdyby si z DM vyšlapal trošku nahoru a postil se na druhou stranu, tak si na začátku toho trailu. Má to možno 5 km, je to fakt jako dlouhé. Hustý, hustý. Tak tam jsem nebyl, no. Byl jsem akorát v krá na Kraličáku, ale jo, Králičák <coughs> mě vlastně jako bavil. No, jako, o je tam krásné prostředí, jazero, jo, je to, jo, ja, já si jo, myslím, já, že souhlasný. je to skvělé, jako tam zasaděné do té krajiny. A přišel mi sympatický, že DM je <coughs> super, je to super bike park, baví mě to, jasný, ale je to jako masovka, je, to, je tam mm -hmm. fakt hodně lidí a máš oproti tomu Králičák, kde vlastně nebyl nikdo a byl takový serový traily. Tak. Přišlo mi to jak takový jako v Krušných horách klínové, kde je hodně lidí a pak máš Pešivec, kde třeba to okay. lidí a to přišlo mi to úplně stejný kombo. No. Tady a právě život tam byl skvělý, prostě tam cez týždň tam nikdo nebyl, cez víkend tam přišli nějaký lidé do toho areálu jako v Hinčicích, ale cez mm. že tam byla samota, čo mi jako úplně vyhovuje. Mm, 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 jasný, jasný. <laughs> Jak probíhal potom tvůj přesun do kálnice? Nebo hádám, že po kolovně po Henčicích už byl další štace kálnice, je to tak? Přesně tak. A ono to tak navizovalo nějak na sebe automaticky, lebo já jsem ještě stál na té kolovně bo a vyzeralo to, že to tam ostanem, ale tam, hmm. tak jak jsme se tu bavili s Míšom v kálnici, že by potřebovali trochu pomoct na bikefestě, bylo to si myslím před troma rokmi, tak a já jsem moc na nemal vtedy právě čo robiť, tak jsem se s nimi dohodol, že sem prídem prostě na nějaké dva, 3 týždne im pomôcť, že sa vrátím naspäť. No a z tých dvoch, troch týždňov zišlo to, že sa mi tu, prostě Kalenciu som mal vždy rád, tu jsem, mm. chodil chodím sem celý život a prostě je to najlepší bike park a, a prostě proste s chlánmi, bol tu vtedy Motel, bol tu Filip, je tu Majo prostě, se mi tak zapáčilo, že som povedal, že prostě už se tam asi nevrátím, keďže to tam až nefunguje s tými papírovačkami a, mm. a ostanem v tej kálnici. A predsa, byl jsem tedy roky v těch Čechách a, a trochu mi chybalo to Slovensko. A keď má prostě nějaké svoje muchy, ale asi mm. jsem rád, že trávím nějaký čas i tu. Mm. A tady mi to šlo přijde tak blízko, nebo jsme, jak daleko jako jsme od hranic České no, my Jsme od hranic podle 20 km. No, od no takže takový. Takže to je skoro no, no. jak u vás. Jak dlouho, jak dlouho se škálnici teďka? Kolikátým rokem? Toto je tretí sezona. třetí sezóna. Třetí sezóna. Ty jsi za tu dobu byl u stavby několika trailů úplně od začátku, mě by zajímala ta workflow toho stavby toho trailu, jak, jak se to plánuje, jak probíhá to plánování, jestli se někam jdeš podívat a děláš nějaký návrh, jak ty návrh děláš, jestli něco vyměřuješ. Je, co, co, vyměřuješ, jaký, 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 míry, kdy pak přichází na řadu bugger, kdy shape, jaká je prostě ta pracovní, ten pracovní postup. Ono, každý si myslí asi, že to je tak, že je to jak pump track, že je to prostě na centimetry jako dopředu naplánované a vymerané, a to tak absolutně nie je prostě. když keď stavíš někde podle mě nějaký trail na zakázku úplně prostě, tak si vymeríš nějaký koridor, prostě 10 metrů kde ten trail bude viesť, ale v tom teréne ho už prostě robíš, robíš podľa oka. Hmm. Takže samozřejmě aj tu prostě s Myšom sa dohodneme na tom, aký trail prostě chceme urobiť, jakou <coughs> to má mať prostě náročnost, pre koho to má byť určené. Vyberieme si ten koridor v tom lese, kde by to malo ísť, no a, a už prostě <coughs> pustíme se do toho bagru alebo do ručného kopania a a postupně vidíme, aká prekážka nám navezuje na jakou překážku. Jakože mm. zhruba vieme, že tam chceme nějaký skok, nějakou lavicu, ale ale nie je to nějak vymerané mm. přesně, že jak by to asi malo vyzerať, ale mm. ty už něco postavíš a potom už vidíš, akú máš z toho rychlost ďalej a a kam by si chcel smerovať, tak to tam prostě postavíš tu mm. prekážku. Takže si na začátku dáš, ale nějakou vizi ako stavím flow že, trail, takže stavím. Nedáš, prostě nepustíš sa do toho, že že ideš prostě random a uvidíš, co z toho bude jako. Mm. To tak nefunguje, mm. no. Když se podíváme, mě zajímalo i to přemýšlení při té stavbě potom, kdybychom se podívali na nějakou stavbu třeba jednoduššího trailu, třeba nějakého flow trailu, tak jaký jsou největší výzvy stavby z našího trailu je to třeba nějaká práce s rychlostí, jako máš v hlavě nějaký překážky, které víš, že zpomalují toho jezdce? nebo co je nejtěžší na stavbě full trailu? Samozřejmě nejtěžší na stavbě toho full trailu je sklbit dokopy dvě skupiny, protože na ten full trail bude chodit a jazdit, který absolutně nevyjazdit, a zároveň a jazdit, který je prostě skvělý rider. Takže potřebuješ dokopy, aby ten slabší rider to přešel bez toho, aby se nám prostě posral a aby ten lepší rider se na tom trailu zabavil. To je prostě ta ideálna vlastnost hmm. toho trailu podle mě. Takže musíš pracovat s tím, aby tam ty lidé nemuseli brzdit, aby tam ty lidé nemuseli šlapat a zároveň, aby to byla zábava pro těch dobrých riderů. Takže ta práce s rychlostí určitě. Hmm. Takže jako by tam hledáš nějaké jako možnosti, třeba aby skok měl jako více dopadů a takový věci. Právě to je za mě úplně ideální forma nějakého trailu, že prostě máš tam velkou bou, kterou ten jednoduchší rider prejde bez problémů, protože je dlhá hmm. a zároveň na, vedle toho máš nějaký odpal, z kterého se ten lepší rider odpálí do ty hmm. boule a využije ho jako dopad. Hmm. Prostě to je podle mě ideální příklad toho, jako to nějak skobit do kopy. Hmm. Mně se často zdá třeba na těch fluterech, <coughs> že se to hrozně rozjede a že se vlastně stávají nebezpečnýma. Právě kvůli tomu, že třeba slabší jako, nebo nějaký méně zkušený jezdec nebude schopný kontrolovat rychlost a někdy vyletí. Má, máš třeba v hlavě nějaký jako Prvky nějaký překážky, které tomu jezdci tu rychlost seberou, nebo co děláš, když máš někde moc rychlosti? Dáš tam zákrutu, prostě, nebo <laughs> vytěhneš ten trail do kopce, hlavně no, no, no. to je strašně důležité. Jako... Hmm. Už to tak funguje, ale ještě nějakých 5 až 10 rokov dozadu se všechny ty flow traily stavaly hrozně strmo, prostě. Takže hmm. proto tam máš ty rolety, viděl jsem na tom malině brdě. Je tam ten trail modrý za Matkou, je postavený možná 15 rokov dozadu a je to prostě dálnica daleko, kopcom úplný masaker, prostě, kde je hmm. prostě 50 a musíš jenom brzdit. To je Právě, takže musíš prostě, když máš nějaký úsek, který jde dole, tak by si to měl ideálně vytěhnout do kopce, aby si v té zákrutě v tom kopci vytratil tu rychlost a mm. pustil se znova dále. Samozřejmě, nie vždy to jde prostě, nedá se to postavit ideálně, ale, ale málo by to takto fungovat, mm. si myslím. To zní, že dává smysl. Když se přesuneme k nějakým těžším tratím, tak jaký problémy ti odpadnou při stavbě těžšího trailu, na co se třeba víc můžeš soustředit? Tak odpadně či ten jednoduchší rider, <laughs> který odpadne, keď tam mají naletí do toho trailu. <laughs> jasně. jasný. tady větší skoky, můžeš stát... Právě, jasně, no a myslím jen. si hlavně, že... Ale třeba tak tady, i tady v kání si myslím, že občas musíte laborovat nad tím, jakoby, aby ten trail nebyl úplně moc těžký, nebo jako by, že tak jako v hlavě musí se hrát s tou hranicí, uh, Já kdy ten trail jako... postavit fest series jako, ale no, prostě... ale chtěl bys, ale chtěl tak bys, jas chtěl jasný, bys, bys, Brís... chceli, jako, chceli bys chtěli, jako, chtěli bysme to mít fest series, <laughs> to je prostě sen, že? Ale to prostě finanční prostředky, takže asi... A nejenom finanční prostředky ano, ale... mi přijde, že druhá... Jako... A hlavně ta údržba i všechno je extrémně náročná, keď se ale hmm. pozrieme na nějakou prostě tu v Kálnici, tak prostě udržovat to je, je masaker, prostě furt to zarastá, prostě vyplavíte to nějaké prývalové daždě, je to obrovská plocha, o kterou se musíš starat a je to prostě hmm. na lůke, na otevřeném hmm. prostoru. Hmm. Je těžší se teda starat o Big Airu než o modrý trailit? Je to jako náročnější starat? Jako určitě je náročnější a hlavně je náročnější se starat o traily, které jsou von z lesa, jako na traily, které jsou v lese. Jo, jo jasný. Hm. Protože v lese ti ty stromy chrání ten trail od toho slněčka, od toho dažďa, hm. od všech těch faktorů. Takže zůstane delší ten trail prostě mokrý hm. a nerozpadá se. Takže prostě Fest Series, skoky, mají v lese. Bylo by to skvělé, ale zase musíš zničit ten les, takže no, asi ne. Ale tak, no. když se pozdějeme, tak já si myslím, že Kyle Jameson má nějaký fest, ten Cruise Fest, byl v lese. Když si dávno asi. No, bylo to také velké, jo, už asi jo. jako prostě U.S. Fest teraz, ale bylo to v lese. Hmm. No. Hmm. Dobrá, dobrá. Kdybys měl popsat traily tady v Kálnici, tak jak by si tak nějak charakterizoval? Jaký spektrum trailů tady máte pojmutý? Jaký trail třeba reprezentuje, co v tom spektru a tak dále? Tak já si myslím, že traily v Kálnici jsou. Uh, možná Najdeme tu traily od úplně nejjednodušší obťažnosti až pak po jedný z největších skoků v širokom okolí. Ale určitě to není nějaký bikepack zaměněný na nějaké DH a enduro. Hmm. Máme tu prostě trať comeback a Austráliu, které jsou, dajme tomu, toho charakteru, ale prostě není tu na to dlhšká ani, ani, les na to, aby se to dalo postavit. Takže je to skôr taký full bike park a a jde nám o to, aby se tu člověk zabavil na tých skokoch a na tých bowlích. Takže, Ale keď si to vezmeš tak, že je tu prostě nějaké fanny enduro a super enduro, které jsou prostě traily určené pro těch začátečníků, ale je to postavené tak, že tam máš různé trojkombinácie, dvojkombinácie, můžeš si něco skočit, takže ten dobrý jader se na tom zabaví. Takže všetky ty ostatné traily se snažíme stavat těž tak prostě, aby byly zároveň co najlehší, ale aby byly zábava prostě pro všech. Hmm. Ale samozřejmě snažíme se sa věci skoky, jako ta SPčka, ta Bigera, aby se někam ta scéna a ten freeride prostě posúval. Mm, mm. Ale, ale samozřejmě, jako, jako to hovoří náš Míšo, tak prostě bike park musí být školou sám sebe, takže ty tu nepotřebuješ žádného instruktora ani nič podobné, ale mm. když si dáš ty traily od toho nejjednoduššího po poté... ten Nejťažší vlastně a chodíš sem, já ja nevím, možná rok dva, tak vidíš prostě progres, lebo na každém tom trailu je to o trošku odstupňované, takže mm. máš tam prostě překážku o větší velikosti, větší velikosti, drop, boner prostě a všade má, jsou jiné velikosti, takže tak nějak postupně se to naučíš sám, jako mm. to, mm. to mm. robit si myslím. Jo, souhlasím, naprosto souhlasím, že to tady je. A, a tím, jako tu vidím prostě stále ty děcka, které sem chodí za ty 3 roky, tak vidím neskutečný progres v tom, jak se prostě mm. vyjázděly, 12-ročné děti tu robí na moučí před mojím prostě autem Filipi bez problémů. A to si 10 roku nevím představit, že by se také věci jako dělali, chápeš? Jasný, jasný. Ne to vždycky doporučuju. Když někdo se mě ptá, kde se má naučit skákat nebo kam je do bike parku se naučit skákat. Tak rozhodně říkám kálnici, protože jako ty velikosti skoků tady jsou všechny. Ono se <coughs> si se zdá, že tady jsou jenom obrovitánský skoky. Před to, co my dáváme že na internet, tak přičem. A to jsou se jako, jako... právě ty, ty husté věci, ale samozřejmě, že je tu milion tratí prostě z jednoduchou Tady sedíme vedle nás jsou tady. 4 dro ne, toto je 5, 5 dro dropíko, no. dropíků každý je odstupňovaný o 30 cm no. prostě na výšce. 30 číslech, takže opravdu kdo se chce naučit dropovat tak v Kálnici ta možnost je na co jsi takhle nejvíc pišnej za tvoje dosavadní působení v Kálnici co se tak jako nejvíc povedlo tak já si nebo... myslím, že všetci, kteří tu momentálně v týme jsme, já, Lukáš, Filip a Majo jsme asi hmm. nejvíc pišní na tu SPčku hm lebo je to prerod prostě starý dajme tomu závodný tratěk kterou už moc lidí nejazdilo, lebo už byla dost neaktuálna na freehidovou trať s fakt velkými parametrami, s kreativními prvkami, mm. pri ktorej sa prelí na vlastně trail, takže jsme spojili prostě extrémně ťažký trail s jednoduchým trailom a ten extrémně ťažký trail preskakuje ten full trail asi, mm. já ja neviem, kolikrát, prostě do 10krát mm. si myslím, nebo mm. prostě 8krát. Mm. A, a táto stavba byla čisto na nás a myslím si, že se nám to fakt vydarilo a, a vlastně na tom celom jsme postavili znovu akci Dusty Days hmm. a, a to byl ještě jeden, alebo je jedna z věcí, na kterou jsem asi nejvíc pyšný, která se nám podarila spravit. No souhlas, jako Dusty Days byly skvělý a no. SPčko je jako brutální. SP už mi přijde docela těžký, teda teďka ta nová přestavba, ale zároveň díky tomu, že to je těžký, tak, tak to člověka opravdu zabaví, že na tom vydrží jezdit dlouho. Když máš skoky moc lehký, tak ti to jako omrzí. Zatímco takový jako trail si na BMXu, tak prostě SPDH, okay. tak nějak mám pocit. Jaký je třeba nějaký tvůj trail builderský sen, co bys chtěl postavit? Nějakou šílenou překážku z hlíny? Loop z hlíny! <laughs> Tak určitě som hlavně chtěl do Backparku implementovat nějaké nejaké nové kreativné věci, například mm. veci z BMX, takže prostě nějakou obrovskou spinu postavit, alebo robit nějaké kreativné obrovské boule, alebo prostě quarter. Chcel bych som spravit taky nějaký, alebo ne ani quarter, ale ako by som, alebo prostě taky ten loop, jako v bazéně máš Jo, jasný. BMX, jak se to volá? Mm. Open, no, ne, ja no, open loop asi ne, nebo? Já myslím, že myslíš to. Ne, ne, open loop, ne, že skočíš Jo, myslíš, myslíš prostě že bowl stenu. takový ten, jo, jo, jo. Bowl. Mm, Takže mm. máš odpal rovno, ale musíš se tak nějak vytočit a Kápu. skočit naspäť. Přemýšlím, jak se plácá hlína vzhůru nohama, jako no, jak to tam bude držet. <lbý> Blbě asi, ale, ale no. jako no, tak, tak dobře. Tak jak ale to... Určitě bych jsem hlavně chtěl stavat nějaké obrovské fest skoky. Prostě. Na fletaute, na eventě v Slovensku jsem si vyzkoušel. 25 tonový bager a už nikdy v životě by jsem nechcel sedět v něčem jinom. <lý> prostě. To je, jako by si chybal prostě celým barákom a, a prekladal prostě také kopy hlíny, co si nevíš představit, je to mm. fakt husté. Mm, mm, mm. Okay. A chtěl bych možno někdy postavit nějaký videoprojekt pro nějakého fakt dobrého pro ridera. To si mm. myslím, že by vám mm. bavilo, bo tam nejsou možnosti, tam můžeš spravit, co chceš vlastně, nebo mm. ten rider to zajazdí, jako ani mm. se ničím... <laughs> Chudák, <laughs> rider. Teho, ten toto rider to je, zajazdí. To je právě slovo pro tebe, aby si, si na to dohnal budget a eh, jo, jo. my ti to postavíme. <laughs> Super. <laughs> Ten rider to zajazdí. To, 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 mě, to mě uklidnilo teda. <laughs> Opravdu budu chtít. Kdybychom se měli přesunout k odstavení zpátky k ježdění, tak ty za sebou v dnešní době máš celkem slušnou řádku solidních sponzorů a tak nějak vnímám, že seš že v té práci s těma sponzorama celkem šikovnej, ale jak to začalo? Kdo byl první sponzor a na co si ho ulovil? Tak prvý sponsor byl možná, když jsem mal 15 rokov a bylo to právě v té době, keď jsme sme, keď byli v tom bikeparku Košutka a on byl sponzorovaný tím Devilworkom. Mm -hmm. Takže já ja jsem se k tím nějak tak dostal a oni mi dali vlastně prvé rámy, které byly ocelové rámy. Dostal jsem aj ocelové full, které jsem si mohl sám trochu navrhnout a dostal jsem tiež ocelový drťák, který jsem si mohl navrhnout. Takže mm. to ma strašně nakoplo a, a začal jsem chápat, že to možná má nějaký význam se smerovat touto cestou a to byl taky nějaký můj první partner, no. Počkej, když jsi dostal derťáka a <kýk> sjezdňáka, jako? No, tak je friadové fulo, prostě ocelové, normálně. A ty jsi i si toho sjezdňáka nebo celopřížný kolo mohl nějak, mohl si mluvit do nějakého návrhu, jo? No, trošku do geometrie a do barvy a tak, Tak mě zajímalo, co, si, co, si, co si tehda, jako, jak to, to fakt nevím, jako, bylo to, to, jako, dirťáka, tak... hlavně, Hlavně, když něco prasklo na týrťáku, tak se to prerobilo, prostě hmm. to bylo taký štýl, no. jo, jo, jo. že to, co nevydrželo, to se musí spravit, takže jsem hmm. byl heavy duty tester prostě. Jasný, jasný. Navařených spoustu náhodných kusů oceli na... Kolik, měl ten, kolik vážil ten rám, netušíš asi? Tak to, to nevím, ale myslím, 5 Pět seším, kilo. <laughs> jasný, nějaký... No, nejakej... Jasně, no. A potom to vlastně začalo tak, když jsem dostal tu ponuku z té kolovny, tak byla to ponuka na trail ale zároveň i ponuka na, na sponsoring. Mm -hmm. Takže oni v vtedy vozili Bergamont, takže já jsem dostal kola Bergamont a, a padla k tomu moje by ju predávali. Takže hmm. jsem tak nějak trošku už začal fungovat s tou Malojou a vlastně s tím Bergamontem. Mm -hmm. <coughs> já jsem tudy si i závodil tady v Kánici na Sloupstelu, Pamatuješ si nějakou tvoji jízdu? Nebo to bylo ještě na Devilvorku? Nebo už... bylo právě na Devil Worku všechno. Já jsem všechno závodil na tom Devil Worku. jo. jo, jo. A já si myslím, že jsem tu odjazdil tak 5 alebo 6 slob style. Mm -hmm. A nikdy to nebylo na nějaký top 5 výsledok, prostě, ale vždy jsem to dělal, protože má to baví a že jsem mm. viděl ten obrovský crowd tu v kalnici, jako všetci prostě ty fanošikovia tam byli, takže bylo to vždy husté si dát mm. tu závodnou jazdu. Jo, ta tmuška, Ale je nikdy jsem nemal nějaké triky, ani nějaké ambice na to, aby jsem tu něco vyhrál nebo prostě mm. skončil na bedni, to asi určitě nie. Pamatuju si nějakou ještě svoji poslední jízdu? <coughs> co si tak je, ta hra? Tak išel jsem to asi myslím ještě předtím poslední rok, jako se to přestávalo na, na už FMB nějaký Silver Slope style, takže uh -huh. tam byl ještě ten ratrak kedysi, taký ten wallride na vrchu, jo, jo. a tak no. Na posledním velkém jumpe jsem dal kondor do tobogánu do x <laughs> <laughs> To je <laughs> také divné kompo, no. <laughs> také divné, no. Kondor do tobogánu do x -upu. Ty krásu, to jsi musel mít, to jsi musel Rychle mít hodně, ruky. Rychl, hodně rychlé ruce. Hodně rychlé ruce. Rychle ruky. Jak se třeba vním, vyvíjelo nějaké tvoje vnímání těch spoluprácí a té práce se sponzorama? Kdy jsi tak nějak začal uvědomovat třeba, že ta spolupráce s tím sponzorem, že to není jenom o tom závodním výsledku, ani tolik o tom jako samotném výkonu, až to je třeba i o jiných věcech, myslím těm jako dodávat tomu sponzoru, opravdu to, co potřebuje, tak nějak mu ulehčovat a být ten zorný ambasor. Jak se to vyvíjelo za tvoje vnímání? Tak toto se právě stalo v vtedy, když jsem za ten Devil Work, protože mm. já jsem u nich začal pracovat potom a samozřejmě mal jsem na starosti těch dalších atletů, jako jsem hovoril, takže jsem, vtedy jsem viděl tu stránku té věci, že že my jako ten partner od nich potřebujeme něco za to, že my jim ty rámy prostě dáme. Mm. Takže vtedy jsem to pochopil v té hlavě, že je to prostě něco za něco, že to mm. není ten, dream life, že si jazdíš po světě a dostáváš kola a jsi prostě rockstar. Jako, mm, mm. Možno to tak funguje pro top 20 atletů na světě, ale většinou mm. to tak nefunguje asi. Takže je to něco za něco. No mm. Začal jsem to aplikovat právě v té kolovně s tím Bergamontom a s tou a <coughs> asi to, asi to fungovalo, když to, keď mm. to do teraz všemi těmi partnermi. Ale Bergamont z toho odešel Bergamon z toho odešel. Jasný, jasný. Oni skončili, ta značka úplně skončila, tu značku koupil Scott a Spravili z toho značku prostě iba čisto gravel bike, městských bajkou, a, a nějaké silničky mají. Hmm. A nem žádný mountain bike, takže, hmm. takže ta značka skončila. Jsem to vůbec neregistroval teďka. Jak vypadá, třeba nějaká tvoje prezentace pro sponzory. Tohle by mohla být jako i dobrá rada pro někoho, kdo třeba chce navázat nějaký spolupráce, chce hnat si sponzory a, sponzory a tak dále. Tak co třeba říkáš té prezentaci, nebo co těm, co partnerům nabízíš, jaký slovník používáš? E, nevím, dejme to třeba například, jako kdyby si schánil třeba partnera na kole, něco takového. Jasně. Tak za mě nejdůležitější věc je prostě mít svoje portfolio, mít prostě věci, které si teda urobil v kope. Takže já mám například databázu fotiek, od všech fotografů, které jsou krásně rozdělené do preňčinku, takže ten hmm. člověk tam vidí, co to je. Mám databázu videí, které jsme teraz vytvorili. A mám databázu možná nějakých eventů alebo úspěchů, které jsem správil. Takže to je strašně důležité. A, <coughs> a potom začnu pístat ten e-mail. Hmm. A myslím si, že dost důležité je se v tom životě naučit komunikovat po anglicky. Hmm. Strašně dve otvorí, ale když to píšeš po slovensky, tak tak nevadí. Píšeš nějaké distribúci alebo po česky prostě OK. A podľa mě je dôležité prostě vedieť komunikovať, vedieť sa vyjadrovať, ale nemusíš to písať nějako extrémně formálne, ako zase sme biking, nie sme prostě nejaký, ja neviem, nepíšeš žiadosť o priatie do práce prostě v office v nejakom obleku, ale. Mm, hm. samozřejmě musíš tam napísať všetko, co si prostě ty dokázal, musíš se tam vyjadriť, čo od nich očakávaš a mm. musíš se vyjadriť, čo im za to ty dokážeš ponúknuť. To je podľa mňa asi ta nejdůležitější vec, že čo oni od teba môžu čakať prostě. Hmm. A to si myslím, že píšeš i ty, alebo prostě komunikuješ. Jo, jo, určitě to člověk nějak pojmenovává, co, to, co dělá a co to může, co to, jaký to má dopady. No. A hlavně možno, za mě je strašně důležité oslovovat značky alebo spolupracovat so značkami, které jsou ti sympatické a, a které hmm. se ti páčí. A prostě nikdy by som nechcel spolupracovat so značkou, len protože mi něco dává zdarma, ale ta značka se mi prostě jako, mně jako sympatická, alebo mi sedí do toho mého života a vystupovania. Hmm. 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 Jo, souhlas určitě, souhlas, souhlas. E, kdybychom se teďka měli přesunout k tvým jako, media projektům, nebo pře, ty nezávodíš, nebo já se neplatuju, kdy jsi mm -mm. naposled závodil, teda asi to byla taká nic. na na Bikefesti možná nějaký ten dual slalom. Nějaký dual no. a primárně se soustředíš na různé mediální výstupy z adventure projektů, adventure výletů a tak dále, a tak dále. E, kdybychom, kdybychom se měli schrnout nějaký ty větší za poslední roky, tak jako takový úplně první větší, který jsem vnímal, byl tvůj výlet na Island. Hádám, že to byl nějaký úplný začátek toho objevování těch odlehlých míst na kole, Můžeme nebo zároveň se s tím nesla i jako lehká kontroverze, ke které se možná dostaneme. Mm -hmm. Jaká byla myšlenka tady toho? výletu na Island, co byla motivace. Už to někomu jako prodal, jakože si někomu říkal, hle, pojedu na Island, dovezu vám takovýhle fotky, uh, no, a jaký byly zamýšlené. Ten Island, ono to bylo vlastně tak, že tam žila boja, bývalá přátelka právě v té když jsem išel na ten Island. Takže byla hmm. to nějaká taková cesta za něho, kterou jsem spojil s tím, <coughs> že si tam to kolo vezmem. No a a už předtím jsem viděl to video od Egiho, jako friadoval na Islandě a... A vlastně to je to, co chcem robiť, prostě jezdit freeride. To je asi věc, která nám baví nejvíc. Takže jsem si povedal, že to je husté, prostě idem tam. Takže jsem tam vzal... Vtedy jsem jezdil za Cannondale, až za Maloju, aj za, za Pok. Takže jsem na to dostal trošku nějaký malý budžet, no a... Takže jsi šel za ním a říkal jsem, já peru na Island, tak. dovezu vám fotky. Dejte mi Samozřejmě je, jako, je to husté, když někdo jde na Islandci, myslím, je to prostě, že se jdeš vozit do, na Malino třeba. Hmm, hmm. A ty <laughs> jsi to už si měl za sebou nějaký videoprojekty, že jsi byl... Měl... Mal jsem nějaké věci už za sebou, no nějaké videoprojekty z Malagy prostě a, hmm. a nějaké dvě, tři sezóny takto aktivné na tom Bergamontě si myslím. Hmm, hmm. Že jsi jim jako už uměl ukázat třeba i tu tak kvalitu těch, toho, těch výstupů, co a, a výstupů, no. Jasný. Takže jsme, takže jsme šli na ten Island, no a dva týdny jsme tam cestovali, objavovali, jazdili freeride a a bylo to jeden z nejlepších zážitků v mém životě. Fakt takovou krajinu jsem mm. nikdy v životě jsem to neviděl, něco také prostě taky landscape. Mm. Byl jsem z toho fakt nadšený. No a můžeme rovnou projít k kontroverzí. Uh, prostě dal jsem tam článok na Pinkbike s těmi fotkami a začali tam lidé písat nějaké věci, že je to prostě zakázané tam jezdit a podobné věci, národné parky, ale my jsme prostě v žádných národních parkoch nejazdili prostě, mm. takže my vlastně neporušili žádný zákon. Mm. Ale prostě bylo tam také hejty, že jsem ten článok jako odstránil potom z toho pingbajku. Mm. Mm. Já jsem to samozřejmě nepřekontrolával, jestli no. jako to bylo. No, jako tam kde vyzerá všechno mít... rovnako na tom Islandě, takže to mm. nevíš úplně jako posudit, že kde jazdíš na tom kole. No. Jasný, jasný. <coughs> uh, bylo to dobré to ježdění na tom Islandu, nebo co, co bylo dobrý na tom samotném ježdění, jakože nějaký dobrý podklad, tak dobrý materiál. Bylo to, to že je to vlastně sopečná krajina, takže všade tam máš ten sypký podklad na to, prostě můžeš tam rezat zakruty jako na ležiach v Prašaně, čo je úplně mm. úžasný pocit. A druhá věc byla to, že my jsme tam byli v období, kde tam byl polární den, mm. takže tam jsme mali tmu možno jednu hodinu cez deň. Uh -huh. Takže já jsem o druhé ráno jazdil freeride na staré sopke prostě uh -huh. někde. Hustý. To bylo fajn husté. Jsou -huh. ještě někde ty fotky? Nebo se, dá se někde podívat? Určitě ti vím poslat nějaké fotky, budeme se na ně pozrat. Super, tak já budu určitě tady ty různé odkazy k tomu přilepovat a do, do, popisku pod video. Já jsem si sepsal tady nějaký seznam tvých projekt, dalších projektů za poslední dobu, nebo když jsem si zadal jméno Viktor Novák MTB do YouTube, tak na mě vyskočilo, vyskočilo několik videí. Když to chronologicky, tak první na mě vyskočilo Malaga Days 2020, což je takový Easy VHS Edit z Malagy. Hádám, že to vzniklo tak, že prostě jste jako kru nějaký no, tým. S dvá, no, s dva, a jsme přišli prostě do Malagy. Hmm. Bo, vždyť jsme chodili do Barcelony, tak jsme si povedali, OK, let's check Malaga prostě. Hmm. Takže jsme vyletěli do Malagy a s kámošem s Tomášem som právě takým super Bemixerem, čo teda žije v Kanadě. Jsme hmm. si tam dali dva týdny, no a, a náhod jsme tam stali takého prostě českého typka, který se volá Vojta Pánek. <laughs> to znám. <laughs> a, a, tam se zrodila aj, aj, to, že, že vlastně jsem si postavil dodávku a, a žijem v dodávke. Tam tě jako Tak tam, jsem prostě, tam jsme random prostě Vojta z Česka, mm. precestovali jsme s ním dva týždně, prostě všechno nám ukázal, on žil v té vtedy a žil právě v dodávce. Mm -hmm. Vždy jsem před tím věděl o tom, že lidé žijí v nějakých dodávkách a tak, a že je prerobené, ale tam jsem to fakt viděl a vraím, si, že to mm. je super cool, prostě jdem mm. do toho. Jasný. A prostě vrátil jsem se z maláky, zobral jsem si prostě položičku, mm. kúpil jsem si dodávku a už tam žijem podle mě 5 rokov. Hm, hmm, jasný. A v rámci toho tripu prostě tak nějak spontánně vzniknul Malaga Days 2020. Tak. Jo, jo, jo. Další video, co jsem našel, uh, se jmenuje Cannondale Jekyll, bylo to video pro kolovnu, to jsem teda moc líbil vlastně, já jsem na to tak nějak zapomněl, ale to je opravdu pěkný video. Uh, jak to tehdy vzniklo? Jak si to představil? Kdo to vymyslel? Kolovna nebo ty? Tak vymyslel jsem to já, ja, protože já jsem předtím jezdil na Habite, čo je taký trailový model a, a Cannondale konečně právě vtedy přišel s novým modelem Jekyll, hmm. který je prostě freeridový mega model s so 165-170, má, to 29 kola na, vlastně na originální stavbe. No a já jsem byl prvý, který člověk v Československu, který jsem se dostal vlastně k tomu bajku. Hmm keďže jsem jazdil vtedy za Cannondale, tak jsem tak vlastně dostal jednoho Jackyla, no a vrajím si, tak prostě je tu úplně nový baj, tak pojďme spravit nějaký, nějaký video release. Mm. A, a napadlo mě, že po těch rokách v tom, v tom Česku, po těch troch rokoch, alebo vlastně aj předcházející roky, já jsem už nežil v tom účenci, tak že se vrátím do nějakého toho okolia, toho domova a... Mm a pozřejeme si všechny ty spoty, že v jakom jsou stave a natočíme tam video, no tak jsem oslovil takovou maďarskou produkci si Cinema. Mm -hmm. To jsou cháleni, to točí například s Oskarom naďom a strašně se mi páčily ty videa, no a dostali jsme na to budget z Cannondale a z Kolovny, no a natočili jsme toto video. Mm -hmm. To by přišlo jako první kvalitní video tebe, edit, no, tak jak si to prodával, tehda hráč Kolovně a Cannondale, když jsi za sebou neměl už takovýhle nějaký video jako? Prostě No jasně, Díky moc, že jste poslouchali až sem. Pokud vás rozhovor s Viktorem bavil a chtěli byste poslouchat i nadále, tak vás odkážu na hirohiro.co lomeno Peloton, kde rozhovor najdete v celý neskrácený podobě a rovnou můžu avizovat, že v druhé půlce jsme dopodrobna probírali Viktorovo videoprojekty, co za nima stálo, jaký byly jejich cíle, jaké je komunikoval se sponzorama a tak dále a tak dále. Zároveň jsme se dostali k otázkám od posluchačů a probrali jsme spoustu dalších věcí, takže pokud byste chtěli doposlouchat a zároveň tím podpořit chod rádia Peloton, tak jak už jsem zmiňoval, hiro hiro, odkaz je v popisku tady toho videa. A jinak se slyšíme za 14 dní. Tak jo, díky moc. Mějte se, zatím čus.